Baru a já doufám, že je pozbudíte. A je odstartováno, Žernovice jsou na dráze, Košík dobře. Zdá se, že jeho rozdělovači má taky na bráno, ale teď musí zamáknout Vašek na levé stranu. Ten musí hodně, hodně máknout a je na místě a máme to 17-10. 17-10, já to bych mohl přivolávat štěstí pro tento tým. 17-10. 16-73. Levý 16-73. Takže pozor, pozor na levý.